Teď s Přemkem zlítáme a já jsem úplně hrozně posranej, protože poprvé v životě letím takovým malým letadlem. Mám větší depku než normálně s velkým letadlem, ale Přemek je profesionál a ujistil mě, že už má nalítáno 40 hodin. 50 vole. Což je dramaticky jako průlom v kariéře pilota. Přemku, já ti věřím. Teď vám něco ukážu normálně, kolik tady je přístrojů. Jako to, když jsem viděl, jak jsem udělal blbě. Mám svůj normálně volant, jsem zjistil. Takže kdyby náhodou, tak prej můžu řídit já. Přemku, proč nemáme padáky? Protože nepotřebuješ, stejně z toho nemůžeš vyskočit. A kde je katapultový tlačítko? Není. Tak tady mi je. Já se na to ještě musím podívat, protože to je nějaký divný. Dobrý je to. Jsi připravený na vzlet? A právě jsme se dozvěděli, že nám nejde vakuum do levého podvozku na kole, ale prej to není důležitý.